Dobrý den, jsme rádi, že jste si opět našli čas pro sledování našeho pořadu Jak na počítač, který pro vás připravuje společnost UPC a web Jak na počítač, tedy www.jnp.cz. V minulém dílu jste se naučili, jak správně psát e-maily. Dnes se na elektronickou komunikaci podíváme opět. Zprovozníte si program Skype a budete tak moct volat do celého světa zdarma. Těšit se můžete i na recenzi nového iPodu Touch a aktuality ze světa počítačů. Chcete si telefonovat se svými blízkými, a to zcela zdarma? Pořiďte si sluchátka s mikrofonem a připojíte je k počítači. Pak již pouze stačí nainstalovat program Skype a nic vás nezastaví. Zní to až moc jednoduše? Opravdu je. Pojďme se společně podívat, jak na to krok za krokem. Program Skype je zdarma, můžete si jej tedy kdykoliv stáhnout například z webu www.skype.com. Rychlost stahování závisí na vašem připojení, nicméně jde o pár megabajtů a tak zpravidla proběhne bleskově. Instalátor po stažení otevřete a spustíte. Stačí potvrdit nabízené podmínky používání a program se pak již sám přidá do vašeho počítače. Pokud s programem začínáte, vyplňte své jméno, vyberte si přezdívku, pod kterou chcete ve Skypeu vystupovat, a zvolte si heslo ke svému účtu. To musí být dlouhé 6 až 20 znaků a musí obsahovat alespoň jednu číslici. Je možné, že bude přezdívka již obsazená. Každá je totiž unikátní pro konkrétního uživatele. Skype vám v tomto případě nabídne jiné volné přezdívky složené z vašeho jména a příjmení. Pokračujte tlačítkem Další. Nyní je ideální čas pro připojení sluchátek a mikrofonu k počítači. Zelený vstup slouží pro zapojení konektoru od sluchátek a růžový zase pro konektor od mikrofonu. Umístěny jsou na zvukové kartě nebo odpovídajícím výstupu počítače hned vedle sebe. Vsuňte obě koncovky do vstupu a ujistěte se, že jsou pevně zasunuty. Pokud máte tzv. Headset, tedy kombinaci sluchátek s mikrofonem, může být navíc zapotřebí mikrofon ručně zapnout drobným přepínačem na kabelu. Pokud chcete, můžete připojit i webovou kameru. Skype totiž kromě hlasu zvládne také přenos videa. Při prvním spuštění programu se zobrazí uvítací obrazovka. Přes ní si můžete zkontrolovat nastavení sluchátek, ale také importovat kontakty. Klepněte na ikonu Zkontrolujte vaše nastavení zvuku a poté vyberte možnost Zkusit reproduktory. Velkým zeleným tlačítkem rozezníte zvuk příchozího hovoru. Podobným způsobem zkontrolujte mikrofon, pokud je správně připojen. Zelený sloupec se bude pohybovat podle toho, jak budete do mikrofonu mluvit. Abyste mohli s přáteli telefonovat, musíte si je do programu Skype přidat jako nové kontakty. Vraťte se zpět na uvítací obrazovku a pokračujte tentokrát přes ikonu Najít přátele a importovat kontakty. Kontakty můžete nejlépe najít i podle jejich Skype přezdívky nebo jejich e-mailové adresy, kterou stačí vepsat do k tomu určeného políčka. Pokud neznáte ani e-mail, ani přezdívku, lze osobu najít také podle jména a příjmení. Musíte však počítat, že se vám lidí se stejným jménem zobrazí hned několik. Jste-li si jistí, že jde o toho, koho hledáte, klepněte na tlačítko Přidat kontakt. Pak již stačí, abyste přidaný kontakt vybrali, a pokud je online, hovor zdarma začíná. Již jsme zmínili, že pocit z hovoru dokáže umocnit video. K němuž vám postačí připojená webová kamera. Většina notebooků nepřímo vychází vstříc právě fandům Skypeu, jelikož má zabudovanou kameru i mikrofon. Pokud byste si chtěli zpříjemnit telefonování i na klasickém stolním počítači, doporučujeme speciální Skype telefony nebo již dříve zmíněné headsety, které kombinují sluchátka s mikrofonem. Výhodou je, že Skype podporuje zařízení nejrůznějších výrobců a tak si z široké nabídky můžete vybrat naprosto dle libosti. Pokud se nejen v možnostech Skypeu nechcete ztratit, nechte si poradit na webu www.jnp.cz. V rámci bezplatné poradny zde můžete i bez registrace klást libovolné dotazy, na něž vám redakce i ostatní čtenáři odpoví. Online komunikace je jen jedním z témat. Řešit zde můžete problémy ze všech oblastí použití počítačů a internetu. Skype přitom nemusíte používat jen na počítači, využít můžete i kapesní přehrávač iPod Touch. Společnost Apple počátkem září představila aktualizovanou řadu hudebních přehrávačů iPod. Z novinek je nejzajímavější nový iPod Nano, který dostal jednoduchou videokameru, a nový vylepšený iPod Touch, který tu dnes máme k dispozici.
Nový iPod Touch se bude nabízet ve třech variantách. 8GB verze je v podstatě starší předchozí model s novou nižší cenou. Skutečnými novinkami jsou verze s 32 až 64 GB paměti, které mají rychlejší procesor i grafiku a jsou tak lépe vybavené pro hraní her a obecně používání aplikací. Hry jsou u iPodu Touch důležité. Ač iPod Touch můžete samozřejmě používat jako hudební a videopřehrávač, jeho hlavní kouzlo spočívá v možnosti nainstalovat celou řadu aplikací, včetně mnoha her. Používat můžete stejné aplikace jako na iPhoneu, včetně těch s podporou bezdrátové sítě. Jediným omezením je chybějící telefonní modul a GPS navigace. Nemá smysl vyjmenovávat jednotlivé aplikace, od organizace času přes zábavu, komunikaci či sociální sítě. V App Store, odkud si budete aplikace získávat, jsou jich desítky tisíc. Vnějším provedením se nový iPod Touch od minulé generace nezměnil. Přední straně stále dominuje výrazný displej a jediné tlačítko, které vás vrací do hlavního seznamu aplikací. Zadní strana je z leštěného kovu a kromě toho, že ošklivě přitahuje otisky prstů, je také velmi citlivá na poškrábání. Velmi rychle tak budete muset investovat do dodatečné ochrany iPodu, jinak po pár dnech bude iPod viditelně poškrábaný. I tento konkrétní iPod je proto dodatečně polepený ochranou folií Invisible Shield, která odolá i drsnému zacházení a není téměř vidět. Její cena je ale přes 700 korun. Na iPodu Touch jsou pak už jen tlačítka pro ovládání hlasitosti a horní tlačítko, které iPod uspí a vypne displej. Sluchátka se připojují ze spodní strany, kde je také obvyklý široký konektor iPodu, kterým se nabíjí, připojuje k počítači nebo zasouvá do některého ze stovek dostupných doků, reproduktorů a Hi-Fi věží s podporou iPodu. K novým 32 až 64 GB iPodům dostanete i špuntová sluchátka, vybavená dálkovým ovládáním. Na něm je regulace hlasitosti a tlačítko pro pozastavení či přeskakování skladeb. Na ovládání je i malý mikrofon, díky čemuž můžete používat také hlasové ovládání iPodu nebo třeba telefonovat přes Skype. Popravdě ale dodávaná sluchátka nejsou zvukově kvalitní, v basech a výškách působí mdlým dojmem. Horší kvalita základních sluchátek by většinou nevadila, počítá se s tím, že si koupíte kvalitnější podle svého gusta. Tady jsou ale pevně spojená s dálkovým ovládáním, které opravdu budete potřebovat. Chybějící tlačítka na těle iPodu totiž stěžují rychlé ovládání s iPodem v kapse. Kvalitnější sluchátka s dálkovým ovládáním pak bohužel stojí přes 2000 korun. Jestli hledáte jen hudební přehrávač nebo pouze video přehrávač se širokou podporou formátů, iPod Touch není pro vás. Pro hudbu a videa vyžaduje program iTunes, spárovaný s jediným počítačem. Videa budete většinou zdlouhavě převádět do formátu MP4 a chybějící ovládání tlačítky na přístroji také nemusí vyhovovat každému. iPod Touch je ale skvělé univerzální zařízení s vynikajícím ovládáním na dotykovém displeji a záplavou her a aplikací zdarma nebo za málo peněz. Microsoft podle slibů uvolnil finální verzi svého antiviru pro osobní počítače Security Essentials. Jednoduchého klienta mohou zdarma stahovat všichni majitelé legálních kopií Windows od verze XP SP3 a výše, prozatím však pouze v anglickém jazyce. Finální verze tak následuje beta verzi uvolněnou letos v létě. Microsoft Security Essentials nebudou standardní součástí žádných Windows. Stahovat můžete z webu gigamania.cz. Google přidal do služby YouTube dvě užitečné funkce, které dokážou zpříjemnit prohlížení videí. Možná se vám už několikrát stalo, že jste se dívali na delší video a v tom jste si omylem zavřeli panel, ve kterém se přehrávalo. Nově po opětovném otevření stránky s videem vám YouTube automaticky nastaví počátek přehrávání na pozici, u které jste minule skončili. Abyste mohli tuto užitečnou funkci, která je známá z desktopových přehrávačů, využívat, stačí být na YouTube přihlášený. Druhá novinka se týká kvality videí. Jakmile zvolíte HQ nebo HD kvalitu, YouTube si ji uloží do kůlky ve vašem prohlížeči a další videa budou automaticky přehrávána ve stejné kvalitě. Microsoft spustil zvláštní akci pro vysokoškolské studenty v některých zemích.
Všichni zájemci studující vysokou školu si budou moci zakoupit upgrade na Windows 7 za $30. Podmínkou je pouze status studenta a platný univerzitní e-mail, pomocí něhož bude možné nová Windows zakoupit přes internet. Vysokoškolští studenti ve Spojených státech, Velké Británii, Kanadě, Austrálii, Jižní Koreji, Mexiku, Francii a Německu mohou zakoupit licence na Windows 7 Home Premium a Windows 7 Professional, to podle svých aktuálních licencí na Windows XP nebo Windows Vista. V Česku se zatím podobná paráda nekoná. Pekingské školy v tichosti deaktivovaly Green Dam filter, který zajišťoval cenzuru internetu a byl od července povinný pro všechny školy. Způsoboval prý příliš mnoho obtíží. Čína minulý měsíc oficiálně ustoupila z plánu předinstalovat software zajišťující filtrování internetu na všechny nově prodané počítače na svém území po 1. červenci. Důvodem tohoto rozhodnutí byl značný nesouhlas místních i mezinárodních organizací. Ministerstvo průmyslu a informačních technologií stále vyžaduje instalaci filtru webu, který dle čínských úředníků blokuje především pornografii a další potenciálně závadný obsah. Kritici zastávají názor, že může dojít ke zneužití a celý filtr může být využit k razantním zásahům do soukromí a blokování čínskému režimu nebezpečných názorů. Navzdory tomu ministerskému nařízení se některé školy rozhodly filtr odinstalovat. Zástupci Evropského registru doménových jmen oznámili, že se doména.eu otevře pro jména domén s nestandardními znaky. Bude tak možné registrovat jména obsahující háčky, čárky a další znaky využívané v abecedách evropských zemí. Zavedení IDN se již několikrát zvažovalo i u nás. Správce české domény .cz, sdružení CZMIC, však na základě výsledků opakovaných průzkumů k zavedení IDN nepřistoupilo. Češi domény s háčky a čárkami zkrátka nechtějí. Ačkoliv se to může jevit jako docela zajímavý nápad, je to příležitost především pro doménové spekulanty a mohlo by to přinést řadu sporů. Uživatelé internetu si nicméně dávno zvykli, že domény jsou odjakživa bez diakritických znamének. S každým vydáním pořadu Jak na počítač můžete vyhrát předplatné stejnojmenného časopisu, stejně tak předplatné časopisu Computer. Stačí odpovědět na jednoduchou otázku prostřednictvím SMS, mít štěstí při losování a jedno ze dvou předplatných je vaše. Aktuální otázka zní: poštovní klient Microsoftu nese název za A Outlook, za B Intake. Odpovědi posílejte pomocí SMS ve tvaru ETV mezera JNP mezera A pro možnost A, respektive ETV mezera JNP mezera B pro možnost B na číslo 900 0906. V dnešním díle jste zvládli volání zdarma se Skypem, navíc máte i možnost přenosu videa. Z pohodlí domova jste v kontaktu s celým světem, což ostatně platí u celého internetu. Pokud jste nějaký tip propásli, můžete si kompletní rady kdykoliv přečíst na webu Jak na počítač, tedy www.jnp.cz. Těším se na shledání u příštího pokračování, které vám prozradí další praktické postupy.